kontrolky svítí. Počkej pár vteřin, pak startuj, když se to točí, máš vyhráno. Když jedeš na pole, pozor si dej, nápravy, brzdy a správný směr měj. Hydrauliku spusť, nářadí připoj, ať orba je krásná. Po práci naftu si doplň a filtry prohlídni. Zaparkuj rovně a ručku zatáhni, zítra tě čeká